Krásný den, milí diváci. Na řadě jsou zprávy televize Plzeň TV. Ze studia vás vítá Štěpánka Šulanová. Valík je připravený na stovku. Euronova uklidila břeh řeky. Porota ocenila nejkrásnější stavby. Dálniční tunel Valík na dálnici D5 v Plzni už je připravený na zvýšení rychlosti. Auta by tady mohla jezdit až stovkou za hodinu, informuje o tom ředitelství silnic a dálnic, které teď čeká na reakci ministerstva dopravy. Jedině to může zvýšení rychlosti z 80 na 100 za hodinu rozhodnout. Možnost zvýšení rychlosti ve Valíku oznámily dálnice letos v březnu s tím, že je nutné investovat do jeho zabezpečení a osvětlení, a to více než 100 milionů korun. Musí se například snížit rozdíl světla venku a v tunelu. Úpravy už jsou hotové a čeká se na stanovisko ministerstva a dopravní policie. Ty se k návrhu zatím staví neutrálně. Plzeň má před sebou další historický víkend, který bude plný zajímavých akcí. Pořadatelé se přitom pokusí o další rekord. Zatímco v roce 2009 přišlo na slavnosti 4402 strašidel, teď se budou počítat lidé v dobovém oblečení. Slavíme 100 let vzniku republiky. Počítat se budou nejen obleky typické pro svoji dobu, ale i kroje nebo uniformy. Program historického víkendu najdete na stránkách magistrátu plzeň.eu. Kolik odpadu dokáží lidé odhodit na břehu řeky? O tom se přesvědčili pracovníci mediální skupiny Euronova Group. Ti se vydali uklidit jednu stranu řeky pod štruncovými sady. A jak uvidíte v následující reportáži, odpadu tam nazbírali plné pytle. Tady už to vidíte. Desítky pracovníků mediální skupiny a každý z nich měl co sbírat. Tak dokáží lidé znečistit okolí řeky. Místo toho, abyste se mohli kochat přírodou, musíte dávat pozor, kam šlapete. Děláme to proto, aby jsme se zbavili toho nepořádku, který tady neustále kolem nás všude je, a abychom udělali naše město aspoň trošičku čistší. Do úklidu kolem řeky se zapojily všechny firmy mediální skupiny Euronova Group. Děláme úklid pravidelně každý rok, protože jako společnost a všechny naše dceřiné společnosti se zapojují pravidelně do environmentálních akcí. Jednou z nich je právě úklid tady v městské části Plzeň 1. Přijel jsem z Karlových Varů, z karlovarské pobočky, je to už podruhé, a přijel jsem proto, abych pomohl vyčistit plzeňské ulice, hlavně od plastových odpadků. Jak jste právě slyšeli, není to poprvé, kdy mediální skupina Euronova Group vyrazila na úklid kolem řeky. My už jsme úklid zorganizovali před 2 lety a zjistili jsme, že to je velmi úspěšný, že jsme nabrali hodně pytlů, takže jsme se rozhodli udělat něco pro Plzeň, uklidit trošku břeh řeky, protože tady je to nejkritičtější místo, a vydali jsme se v tomhle parádním počasí udělat něco pro nás jako pro firmu a něco pro Plzeň. Úklid děláme proto, protože nám záleží na přírodě, a i všechny naše technologie například v tiskárně vlastně jako pořizujeme s přístupem k životnímu prostředí. Kdybyste takto chovali všechny firmy, byla by Plzeň opravdu mnohem krásnější, než je teď. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Terénní běžecký závod s názvem Škodalent Race Junior čeká na plzeňské děti v areálu Škodalendu u Litické přehrady. Akce se koná v neděli 10. června a je určena pro celé rodiny. První závodníci vyběhnou na trasu o 10:30. Po doběhnutí je pro ně připraven další zajímavý program. Na malé i větší závodníky čeká 11 překážek, proskakování pneumatikou nebo plazení pod maskovací sítí. Hitem bude určitě zdolávání vodního příkopu, stejně jako hasičská pěna, kterou musí proběhnout do cíle. Je toho ale mnohem více. Před samotným závodem při registraci na děti čeká tričko, dostanou energetickou tyčinku nebo čelenku, to všechno při včasné registraci před závodem, a po doběhnutí dostanou pěknou pamětní medaili na ten závod. Připravený je bohatý doprovodní program, závod není koncipován tak, aby po doběhu děti odešly z areálu, ale mají to ještě spoustu kultury, kterou můžou navštívit. Je připraven třeba motorový člun, který můžou jezdit po přehradě, skákací hrady, vystoupení z záchranných sborů, budou tady sanitky, budou tady policisté, budou tady ukázky parkouru pro děti, aby si vyzkoušeli street parkour, nebo gym přijede ukázat kruhový trénink pro děti.
19 nominovaných staveb z Plzeňského kraje se utkalo o prestižní titul Stavba roku 2017. Soutěž tentokrát ocenila také stavbu století a její vítěz je opravdu překvapením. Velká společenská událost, tak by se dalo popsat předávání cen v soutěži Stavba roku Plzeňského kraje v plzeňské měšťanské besedě. Do soutěže se přihlásily téměř 30 staveb, 20 jich pak získala nominace v kategoriích novostavby, rekonstrukce budov nebo třeba veřejnosti. Je to 15. jubilejní ročník soutěže Stavba roku Plzeňského kraje. Vyhlašovatelé Plzeňský kraj, město Plzeň a odborným garantem Hospodářská komora Plzeňsko. Zvláštní je tím, že taky oslavujeme v letošním roce 100 let založení Československa a proto jsme soutěž rozšířili o cenu Stavba století. Stavba roku Plzeňského kraje je jednak oceněním kvalitní architektury, ale také vyjádřením díku města Plzně a Plzeňského kraje za to, že se v našem kraji hodně investuje a tím pádem je příležitost pro soukromé podnikatele dávat práci občanům města Plzně a Plzeňského kraje. Letošní ročník byl úžasný, protože se nám přihlásilo 28 staveb a i udělených 19 nominací je poměrně vyznamenání pro nominované stavby, protože letos se sešly opravdu stavby nikoli velké, ale poměrně krásné a okulahodící. Ocenění v soutěži získala například Smuteční síň v Plané, oprava objektu v Nečkinech, bytový dům Světovar v Plzni nebo prodejní sklad. Hned dvě ceny pozbírala novostavba, která vznikla podle dochovaných historických snímků na místě bývalé šumavské kaple. Vystavět ji nechal soukromý investor. Čestné uznání poroty v soutěži Stavba roku Plzeňského kraje za rok 2017 získává kaple Panny Marie Bolestné ve Vatěticích. Já jsem nikdy nic v životě nevyhrál. Vlastně jednou jsem vyhrál, když jsem zpíval v Lucerně Ovčáci čtveráci a dostal jsem za třetí místo voskovky. Takže nemám s tím žádnou zkušenost, ale moc si toho vážím. Když jsem dneska byl dvakrát na pódiu, tak to je pro mě prostě velké překvapení. Do dneška vlastně nevím, co mě k tomu vedlo, pravděpodobně nějaké vyšší přikázání. Tituly Stavba roku pak získaly lokalita na Dražkách v Plzni a přestavba bývalého kina v Plané na multifunkční objekt Kino Nekino. Já jsem velice dojat, protože Kino v Plané, dneska Kino Nekino, je celé moje dětství. A každou neděli za korunu na krtečka, později na tajňačku, na čelisti, když mi ještě nebylo 15. No a to je pravda, v roce 1978 v předposlední řadě, pane místostarosto, takhle jakoby napravo jsem dostal první pusu svého života. Ta dívka, to si pamatuju, do dneška vonila malinovkou. A do dneška to pro mě zůstává ten největší erotický zážitek mého života, takže gratuluju velice. Velkým překvapením se stala Stavba století, o které rozhodovalo hlasování veřejnosti. Stavba století Plzeňského kraje u příležitosti z tého výročí vzniku Československé republiky byl zvolen veřejným hlasováním s celkovým počtem 565 hlasů. Zimní stadion Plzeň. Hlavně děkuju městu Plzeň za to, že tenhle úžasný stánek můžeme využívat. Můžeme s ním vychovávat spoustu mladých hokejistů. Doufám, že do budoucna bude co nejvíce, takže za to strašně moc děkuju a vám taky moc děkuju a tatínkovi. Zimní stadion se mi vždycky líbil už z dob, když jsem zde studovala, takže jsem ráda, že tu cenu získal právě on. Stavbu století vybírali hlasující z desítky návrhů. Byl mezi nimi třeba také vysílač na Krašově, Sokolovna v Domažlicích nebo radnice na Slovanech. Pro Plzeň TV Tereza Meixnerová. Zprávy jsou u konce. Já se s vámi loučím, milí diváci. Na řadě je pořad Jistě, pane primátore. Těším se příště na viděnou.